Kapitola 0 až 15a, strana 7. První cvičení: spočítej a napiš. Takže spočítáš příklad 10 a 2 rovná se 12, napíšeš výsledek. Myslím, že tohle všichni zvládnete sami. Cvičení 2: nakresli na osu a napiš. Takže zase budete roznášet dopisy. Červený dopis do domečku číslo 10, modrý dopis do domečku číslo 2, zelený dopis do domečku číslo 15, 11, 12, 13, 14, 15. Takže taky si myslím nic těžkého podíváme se až na třetí cvičení. Tak, jak pak to tady je? Spočítej, nakresli na osu a napiš. Nejdříve si tedy musím spočítat, kam budou patřit ty dopisy, čili výsledky těch příkladů. 5 a 0 rovná se 5, 14 bez 4 rovná se 10. 10 a 3 rovná se 13. To by mě pro ukázku stačilo. A jdeme rozesílat dopisy. Takže červený dopis patří do domečku číslo 5. Ten tady mám předepsaný. Modrý dopis. Modrý dopis patří do domečku číslo 10: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady barevně zapíši a ještě se podívám na ten jeden příklad. Žlutý dopis do domečku číslo 13: Můžu pokračovat od 10: 11, 12, 13 zapíši. Tak a podívám se na čtvrté cvičení. Na čtvrté cvičení. Otevřu si ho. Spočítej. Nakresli na osu a napiš. Spočítám. 10 a 3 rovná se 13. A napíšu na osu. Ale pozor, já tady mám vyznačenou jenom 0, 5, 10, 15. 13 leží někde mezi 10 a 15. Takže to je tady na tom místě. 10 bez 3 rovná se 7. Kam umístím sedmičku? No, sedmička leží někde mezi pětkou a desítkou. Někde asi tady někde uprostřed mezi nimi skoro. Nula a tři rovná se tři. Kde leží trojka? Trojka leží mezi nulou a pětkou a taky někde tak nějak uprostřed. Tak, tohle bylo těžké cvičení. Tak, nyní jsme si prošli celou stranu sedm.